vítám vás u dalšího videa ze hry GTA 5. Právě tady učím mého kámoše Rendra, jak jezdit na GTA, právě dobodal, a to jedno. No, to je GTAčko vlastně poprvé, no. Tak jak se cítíš, Render? No, hraju to poprvé, je to drsná grafika. A musím vám říct, že to je snad lepší než GTA San Andreas. To máš pravdu, no. Takže jenom tak lidi, no, ze začátku na úvod nějaký videa a potom budu jich dát více. Tak jenom tak z začátku, no, přišel kámoš, tak jsme si zahráli. Budu vydávat tak jedno video za týden, přibližně. Tak naučíme ho tady a příští hru tady s námi bude hrát už docela dobře. Tak děkuji, že jste mě začal poslouchat a naschledanou. Děkuji. Čau.